Ahoj, já jsem Tomi Bar, vítám vás na kanále Tomi Bar 0904. Dnešní video bude věnováno tomuto letounu, je to profláknutý letoun Hawker Hurricane MK1. Pojďme si v rychlosti něco říct o tomto letounu. Přestože se obecně má za to, že stíhačkou, která vyhrála bitvu o Británii, je Spitfire, ve skutečnosti to byl robustní a stabilní Hurricane, který sloužil ve větších počtech a zničil více německých letounů než všechny ostatní složky protivzdušné obrany dohromady. Hurricane byl prvním stíhacím jednoplošníkem zavedeným ve 30. letech do britské výzbroje. Konstrukce Sydneyho Gama nebyla natolik technologicky pokroková jako Spitfire a používala nesamonosný, převážně plátěný potah. Prototyp poprvé vzlétl v listopadu roku 1935 a Hurricane MK římská 1 byl zaveden do výzbroje koncem roku 1937 s dvoulistou pevnou vrtulí, nahrazenou později třílistou stavitelnou vrtulí se stálými otáčkami. Ve chvíli vypuknutí druhé světové války bylo tímto typem vyzbrojeno 19 perutí. V srpnu roku 1940 létal asi u 29 perutí a celková výroba dosáhla kolem 3650 strojů, včetně exemplářů jedniček, desítek kanadské výroby. Během jara roku 1940 bylo ztraceno bezmálo 200 Hurricaneů z RAF. Všichni určitě víte, že s Hurricanama začali lítat naši piloti, byli jim přiděleni. Někteří se zúčastnili bitvy o Anglii, o Británii, budu říkat. Mnoho dalších ovšem na těchto letounech začínalo a byly to tyhle právě olétané z bitvy o Británii. Hrozně si na to ty chlapi stěžovali, protože už byli dost poničení. Ale na výcvik a seznámení se s britskou technikou si myslím, že ještě furt nějakým způsobem dostatečný bylo. Hurricane, tak specifikace toho letounu. Vidíte sami, bojová efektivita, battle rating 2, maximální rychlost 508 ve výšce 5410 metrů, dejme tomu, dostup 10 km a nějaký ty drobný, nevím, nikdy jsem to neskoušel, tohle je důležitá věc, doba otočení 17 vteřin, stoupavost, taky důležitá informace, 16,6 metrů za vteřinu, za sekundu chcete-li. Čili nemuselo by to být až tak špatný letadlo. Pojďme se tedy podívat, jak to doopravdy je. Tak, máme tady bitvu proti Němcům, takže pochopitelně, protože máme možnost, tak startujeme z kabiny. Hurricane je, musím říct, stabilní, hodný, nezáludný, prostě úplně bez problému startuje. Víte sami, že se zvedne víceméně bez problému úplně sám. Táhneme podvozek. No. Samozřejmě vás to hodí mezi takové ty lepší zálohy a jedničky, dejme tomu, a podle toho potom samozřejmě vypadá ta účast těch letců. Kabina, vidíte sami, že je velice, opravdu velice pěkně udělaná. Ono u Gaginu je to samozřejmost už víceméně. Takže já si nemůžu vůbec stěžovat, všechno důležité tady je. Ale dám trošku vyvažování. Mělo by být tady po levé straně. Tak, šup ven. Tak tady další havaroval. Jako říkám, ono je to problém. Tady s těma jedničkama lítat, to je fakt průser, protože málo kdy se tady vyskytne, když řeknu, zkušenější pilot, většinou jsou tady lidi, kteří to zkoušejí a samozřejmě nejde jim to tak dobře, jak těm zkušeným pilotům, nicméně nedá se nic dělat. Každý nějak začínal. Soustřel tady u tohohle Hurricaneu mám 300 metrů, je to jednoduchý důvod, protože mám samozřejmě 7 sedmičky, kulomety,
Takže je potřeba střílet na co nejkratší vzdálenost, aby prostě ta účinnost byla co největší. Takže začíná střelbu někde od 350-400 metrů, dejme tomu. Tak tamhle tradiční nepřítel Hurricana, ani jsem se nemusel vypínat nějak, abyste čekali, nebo abych já čekal, než dorazí NMAci, tak to sami. Už jsou tady Heinkel 112, Junkers 87, starý to nepřítel těchto letadel. Takže jsem sám zvědav, co tady bude dalšího. Tamhle je dvojistovka. Pozor na dvojistovky. Jsou to velice obratní a poměrně rychlé letadla. To samé platí na 112, jsou taky poměrně rychlé a docela obratné. Je 50, no tak uvidíme. Tak zřejmě si vyberu tohle z toho mezulána. Dostal krytičák, všem ocasní plochy, no nechám ho být, protože si potřebuji odlítnout, přeorganizovat se, třeba tamhle na tu G50. Snažte se mít vždycky nad soupeřema alespoň nějakou takovou výhodu výšky, ono je to samozřejmě nejlepší přepadávat ty letadla z vejšky. Nesnažte se s Italem točit, udělejte si takový odlet a pak znovu, vy máte přece jenom výhodu té, když to řeknu, rychlosti, tak je 50 přece jenom, ne že by byla pomalá, to chraň Bůh, tamhle se snaží zřejmě. Junkers je obratné, jako jo, zase jako pozor. Tak, 500 metrů, 450. Stál krytičák taky. Junkers. Tomu musím samozřejmě... A, už jeden spadnul, tak nakonec to odnesl. Dobře. Junkers, ten je ode mě už... A, odletává pryč. Tak samozřejmě, že se na něj napíchnu, to dá rozum. Taková drzost, aby po mě střílela štuka, no tak to samozřejmě nemůžeme nechat bez trestu. A zatím se ten boj nevyvíjí příliš v náš prospěch. Takže s tím musíte prostě počítat, pokud vítáte ty jedničky, tak zkrátka dobře, to bude trošičku problémek a víceméně, co nesestřelíte vy, tak to za vás nikdo nesestřelí. A něco mám za zadkem, vidíte, že... Bot! Jesus mankot! Takže bota musíme vytáhnout do vejšky a zkusím zapracovat na té štuce, ta se tamhle docela slušně vyvěsila, tak zkusíme tu štuku, 500, tak dal jsem mu střelce, což je dobře, ale se nemůže se bránit, padají z něj nějaké kousky a je to hotový a dobře havaroval. A je ten Heinkel otravnej, 51. Upozorňuji, tento letoun nemá boost, jo, čili s tím musíte počítat. Samozřejmě také Heinkela, já ho nevytočím, i když je to Luci, holka, tak se s ním ale nevytočím. Co ovšem můžu použít, tak to jsou přistávací klapky a zkusíme se s ním otočit na čelovku. Dostal krytičák, respektive urazil jsem mu křídla. Takže to bychom měli vyřízený a půjdeme tamhle na to MC200, mimochodem MC200, to je, tak nepůjdeme na MC200, jsou tady ještě asi dva nebo tři, tak Luci je mrtvá, umřitá celá, nevidím, kde jsou ostatní NMAci. Tak uberu určitě plyn, aby se mi trošičku nachladil motor. Střílí po mně pozemák, nějaký drzej tamhle, kašlu na něj. Tak nějaká ta mapa. Hm.
Tak já to určitě ozvu se, až bude nějaká ta akce zase. Našel jsem toho jednoho Heinkla 112, samozřejmě, že u jejich letiště. Tak, přidáme plyn, dáme trošku větší rychlost. Heinkel není tak obratný jako tenhle ten stroj, takže se s ním v klidu můžeme začít točit. To by neměl být velký problém. Tak, vyvěsíme ho a udá za ním dolů. Dostává do léta. Trošku si ho nechám odlítnout. Dostal krytičák a samozřejmě ocasní plochy. Tak, a teď ji dostal ještě. Jo, aha, on vyskočil. OK. Tak, nevím, kde jsou ostatní. To vůbec nevím. Myslím si, že bych se mohl jít nabít. Takže bych tady eventuálně ještě proti letadlovku nějakou mohl zrubnout. Tamhle lítá P-36. A nevím, co tady ještě lítá. Aha, zřejmě bombardér. To je otázka samozřejmě, jestli to je bombardér nebo není. Takže jakmile bude zase nějaká možnost, tak se zase se ozvu. Tak, zapnu to jenom proto, abyste viděli souboj Fury a Heinkel 111, protože to je samozřejmě bombardér, který byl poslední, samozřejmě seděl na letišti. Tak jsem zvědav, jak si ten Fury povede. No zřejmě asi nic moc, protože ten Fury má pouze 2 kulomety, puškové ráže ještě k tomu, takže to bude dosti problematické. Nicméně, pokud bude mít přesnou mušku, tak no podívejte se. Vojta, jak ho tam ždí má krásně. Výborný, tak bombardér je vyvěšený. Teď zřejmě si myslím, že spadne. Nechám ho Vojtovi, protože by byla uliční šina, teďko na něj střílet. Tak a je dole, skvěle. Výborně, výborně. Ježiš, já mám, vidíte, nezaklapl jsem podvozek. Se divím. No, tak čumím. No, paradajka, pěkná hra. Vidíte, že i s Furym lze rozstříknout zkrátka dobře bez problémů, nebo bez problémů se štěstíčkem enemácké bombardér. Tak, já jsem si ještě zlikvidoval tohle stono a máme konec hry. Tak, teď tady nám hra nabídla hru Bastoň. Takže jsem na to velice zvědav, protože teď už to vypadá, že tady budou, řeknu, jiná letadla, když tam nevidím Sportfish, je tady P-36 Hawk Ačko, je tady P-Shooter, tady je další Ačko Hawk, tak zvedneme to, nezapomeneme zaklapnout podvozek, ne jako předtím, to bylo dost trapný, takže teď se polepšíme. Tak a začneme stoupat, protože samozřejmě Němci, pokud to nejsou začátečníci, tak budou stoupat taktéž. Uvidíme, kolik tady mých spolubojovníků havaruje, spadne. Uvidím, jsem na to sám zvědavý, protože vždycky se najde 1, 2 až 4. Tak první akorát, že z enemáckého oddílu, tak ten už havaroval, výborné. Další havaroval, jsou to vždycky, většinou jsou to začátečníci, kteří nejvíce chybují právě při tom startu. A to je taky možnost, samozřejmě lidi, kterým, už to řekl další, výborně, kterým spadla hra, ano, to všechno se prostě může stát. Taky se mi několikrát stalo, že jsem prostě havaroval,
Samozřejmě každý nějak začínáme, takže je potřeba si tohle uvědomit a ty lidičky zkrátka dobře nekritizovat. Je potřeba to pochopit. Každý nějak začínal. Sice je sami, že dva, respektive tři už budou za chvíličku. Je to trošičku neštěstí, ale to se nedá nic dělat. Tak tam máme bombardéra. Budeme si pamatovat jeho nick. Samozřejmě teď tam na něj nevylezu, takže uvidíme, jak měl bude nějaká ta akcička, tak aby nám to dlouho netrvalo. No, on ten Heinkel evidentně se točí tady nějak divně. Nevím, co má v úmyslu. Faktem je, že když to nakulí dolů, tak mi samozřejmě ulítne, jo. S tím si prostě musíme s tím počítat. Zřejmě jde na naší základnu, ano, jasně. No tak uvidíme, já samozřejmě vejšku stahovat nebudu, nemám proč, to ať si stahuje on se nám sice vzdálí, no ale uvidíme, jak mu to půjde. Tak já jsem zahájil právě teďkon ten sestupný manévr, on samozřejmě stoupá, takže já uberu. Se přívětivě čadí a snaží se zdrhnout, tak ale s poškozeným bombardérem to už bude dost těžko. Zásah. Boční střelec střílí ještě. Tak už nemá levej motor, viděli jste sami, že už se mu netočí, čili mohl bych střílet do té levé strany toho křídla, abych mu ji uříznul. A. No, tak helice. Na to, že jsi bombardér. Viděli jste, že jsem ho rozříznul jsem mu trup. Takže asi takhle. Samozřejmě on vás taky může poškodit. Úplně nejlepší je při prvním náletu mu zabít alespoň toho jednoho vrchního střelce. A pak už je to víceméně jenom o tom, kolik nábojů do něj musíte vystřílet, aby on spadnul. Takže zase při dalším nějakým vzrušení, leteckým vzrušení, dobytkové, se zase ozvu. Tak já jsem našel toho posledního rošťáka, ještě je tady jeden kolegáček. Bohužel je to nad letištěm, takže předpokládám, že pokud nepůjde hodně rychle dolů, tak tady taky já velice rychle skončím. Podle křídla už teď vidím, že je to nějaký asi německý startna příslušník. Vidíte, že... Junkers, jak už jsem zmiňoval, je obratný, to zase jako o tom žádná, no ale vy jste rychlejší, že jo. Tak, první, co se mi udělali, že jsme mu vyřadili zadního střelce, máme ještě nábojů dost, takže... Tak, už je po něm. A teďkon rychle při zemi, aby nás nezasáhla ta protiletadlovka, protože to by bylo fakt blbý. Tak, pěkně do koryta řeky. Hybridi, nemizerný. Tak, a tady už nám dají pokoj. Takže, myslím si, že ano, konec hry. Tak, viděli jste, že jde to docela solidně. Tak já jsem rád, že je tady nová Gvinea mapa, protože i Hurricane bojoval proti Japoncům, i když je to málo známé, ale v Barmě opravdu Japonci se setkali a s těmihle letounema, takže by ta historická nějaká podobnost měla být bezproblémová. Tak samozřejmě viděli start z kabiny, z pohledu pilota přímo. Víte sami, že
to prosklení a to rámování není to až tak zlý, až na ten pohled dozadu, který, pravda, je trošku slabší, no to se nedá nic dělat, no, to se nedá nic dělat. To se nedá nic dělat, jsem zapomněl, jestli jsem zatáhl nebo nezatáhl podvozek. Takže to je prostě tak. Hold s tímhletím letounem budete muset lítat v simulátoru nějak tak, aby vás ze zadu nikdo neohrozil. I když viděl jsem pár videí a nebylo to až tak úplně hrozný, jo? Pokud máte ten přístroj na to, abyste mohli sledovat hlavou, bylo to ten objekt, který vás zajímá, tak si myslím, že to není až tak úplně špatný. Tak, jsem zvědav na japonské letadla, co proti nám poletí. Takže, až bude akce, tak opět se ozvu. Tak, a už je to tady, jak se říká. Takže NMAci mají dokonce i Zero, je na druhém ranku. KI-45, teď nevím, jestli to jsou ty první nebo druhý, jedny mají 7 sedmičky, druhý mají už 2 12 sedmičky. Čili to by mohlo být hodně nepříjemný. Hlavně by mohlo být nepříjemný, a to hodně, tam je to Zero, protože to má 2 dvacítky. A to, když se do vás trefí, tak jste mrtvoláci. Takže budeme se snažit tomu Zeru ne vyhnout, ale spíš si udržet nad ním alespoň nějakou tu výškovou převahu, abych byl schopen mu nějakým způsobem konkurovat. Viděl jsem tady ještě A5M-ka. To jsou velice čilá letadla a ty KI-45 jsou nejenom čilá, ale i rychlá. Takže na ty opravdu velký majzl, tak já evidentně budu muset jít dolů, se zapojit do toho psího souboje, tak já to mám docela rád, to je taková legrace. Kort se máme těma Japoncema, to může být docela zajímavý. Upravil jsem si soustřel na nějakých 400, udělal jsem nějaký zásah, ale nic moc. Samozřejmě to F4F, to je velká škoda, že už je poškozen, dokonce si myslím, že je zničen, protože to má 4 12 sedmičky a to je škoda. Tak. KI-45, velice nebezpečná věc. Opět je to Japonec na prvním týru, alespoň to myslím, že tenhle ten je. Tak tamhle ta 43, ta by mohla dělat dusno. Vidíte, že jejich silná stránka je prostě to okamžitý otočení a pryč, jo, to prostě to oni umějí úplně nádherně, podívejte se, už jim mám za zadkem. Takže Hayabusa, zkusíme ji vystolovat, abych byl schopen se na ní dotočit případně. Tím se to daří, takže super. Vedle jak ta jedle, sakra práce. A jak říkám, neskoušejte se s nima točit, když ten gladiátor, ten jí samozřejmě, ten jí glosuje velice pěkně, ten s ní nestrácí tolik dech jako já. Nicméně, myslím si, že ani já na tom nejsem úplně nejhůř. Trošku bereme a pomůžeme zase gladiátorovi, ten padá. Že se úplně netočit, ale takovýhle jojo, když to řeknu, udělat. Tak, zapálil jsem ho, to se mi líbí, to je dobře. Ten já myslím, že schoří, já doufám, že ano. Tak, jdu se podívat tamhle na to Zero a je tam ještě teda to KI-45. To Zero už je dole, skvělé. Teď bychom mohli nějakým způsobem uhonit KI-45, který je dvoumotorový, má to 1 20 a 2 12 sedmičky, velice nepříjemný, velice, když to řeknu, rychlý na ten první rank,
Je to fakt velice nebezpečný letadlo a ještě ke všemu má to zadního střelce. Víte sami, že prostě on na čelovku si to rozdává úplně bez problémů. Trošičku zásah. Je to na to, že to je dvoumotorák, tak je to dost obratný, přátelé. Takže pozor na to. Tak, asi jsem ho trefil, anebo to přehnal s tou zatáčkou. Párkrát jsem ho trefil, nebylo toho moc. Ale zřejmě to stačilo na to, aby ho znervoznil. A on spadnul. Jsou tady ještě 2, 3, 4. Já mám volej na 87 stupních. Tamhle už vidím první dva. Ten volej mě teď nesmí moc zajímat. Musím stoupat, co to jde. TBIčko, to mě neochrání. No, to bude ještě zajímavé. KI-45, to je to samé, co jsem teď měl. Jak se říká, za krkem. Tak, děláme takovýhle obrat, co mě, já mám párovku. No, tak se hni ty krámelíny. Tak toho jsme poslali mírně řečeno čertu, zapálil jsem ho, chytil vrtáka, dobře mu tak, už je po něm, dobře, máme ten čadí taky, zřejmě dostal od toho hurikénu nařezáno, to je jenom dobře, dostal ode mě taky něco, takže ho nadlítneme a zkusíme ještě jednou, už tam mám přehrátej olej, až to hezké není, tak musíme rychle. Dostal kritičák. Tak nechám ho kolegovi. Doufám, že... A tak nakonec spadnul. A já musím bleskem ubrat rychle plyn. Doufám, že to pomůže aspoň trošku. Nepomohlo to. Tak hod na letiště, ale rychle, jak se říká. Tak ještě tady někde jeden, poslední. Tak budu doufat, že... nás nepřepadne. Tak uvidíme, jak to dopadne. Já se pochopitelně ozvu, jestliže se mě nějakým způsobem podaří dotáhnout se k letišti. Každopádně zatím mám 4 sestřely, což je velice slušný. Na to, že tam byly opravdu pěkný letadla, tak jsem sám zvědav, jak to dopadne. Tak, pojďme se podívat tamhle na toho rošťáka. Tak jsem na to sám zvědav, jak to dopadne. Dopadlo to tak, jak muselo. No, tak nevypočítal to dobře ten Japonec, byl poslední, měl si počkat pěkně na vejšce pěkně a asi by nás potrápil s tou A5M. Čtyřkou nohou, to se nedá nic dělat, takhle to hold je. Takže to máme další hru a poslední, sejdeme se v hangáru. Tak, viděli jste poměrně hezký hry na to, že to je jedničkový letoun, tak se s tím dá udělat docela pěkný zle. Ani proti těm Japoncům nejste úplně bez šance. Takže jak hodnotit tohle letadlo? Podle mého názoru je to... Velice stabilní letoun, poměrně rychlý, poměrně obratný, nectnosti bych řekl, ta jeho nectnost největší je přehřívání oleje.
Tam opravdu ten olej se přehřeje velice rychle, nebo velice rychle ne, ale prostě přehřeje se, když to budete fluorovat na 100%, tak se přehřeje poměrně rychle. Když to budete nějakým způsobem se snažit uchladit, tak se pro změnu nepoletíte moc rychle, no je to prostě taková anabáze na dlouho a laborování s tím. Překvapila mě jeho stoupavost, opravdu stoupá to velice pěkně, až jsem byl z toho překvapený, to jako musím říct, že jo. Takže ve své podstatě já to hodnotím velice kladně, tohohle z toho Hurricana na prvním týru MK1, opravdu myslím si, že to je velice slušný letoun a vřele bych vám ho doporučil. Pokud možno s tím lítejte tak, abyste byli vždycky vejš než vaši nepřátelé a tuhle tu výhodu si pokud možno vždycky udržte. Soustřel 300-400 metrů, zkuste oboje dvoje varianty, co vám sedne lépe. Určitě na to přijdete, víc bych to nedával, těch 500 metrů určitě ne, těch 400 by byla taková ta nejmeznější možná varianta. Já se s váma rozloučím, já doufám, že se vám videjko líbilo, lítání taky, a příště se budeme těšit na Sovětský svaz, takže mějte se hezky a ahoj!